Obrovský potlesk, ba přímo aplaus si zaslouží první dnešní vystoupení. Mašle tancují sluníčka a žabičky, krása. Sluníčkova mají na obloze, tak jsme tady chvilku měli dokonce dvě. Co dvě? Daleko víc, ale já to ani nebudu radši počítat, protože bych to určitě splet. Tak, a protože nemám moc ve zvyku scénáře studovat, tak se do něj podívám právě teď, abych věděl, co nás čeká, a zjišťuji, že nás bude čekat nějaká opravdu speciální show. A to show doslova balónová. Takže já si tady, přátelé, připravím hudbu, která je právě pro tohle vystoupení, a půjdu se podívat do zákulisí, jestli tam na tu balónovou show bude všechno připraveno tak, jak má. Takže, já už budu připraven, co by dub. A připravím si tady i tu muziku a už tady periferním okem sleduju, že za mnou vybíhají děti a s nimi balóny, takže jsem to trefil a nestratil jsem se v scénáři. Tak ano, berušky to budou, kdybyste potřebovali vědět, z jaké třídy, tak určitě z berušek. Tak udělejte si děcka kolem sebe místo, správně, abyste se nepotloukli a měli dostatek prostoru. A já už to tu chvíli čekám jenom na tajný signál z režie, abychom mohli pustit muziku. To byl ten signál? Výborně, signál jsem obdržel a vy, přátelé, dávejte dobrý pozor. Balónová show Berušky.
ohání, listonožka, stonožka, nese poštu raní, po mechu i v popradí spěchá po lese, protože má stonožiček poštu roznese, protože má stonožiček poštu roznese. A balonová show. Velký potles samozřejmě. Jak jinak. Tak a zatímco berušky a jejich balóny mizí v zákulisí, my se podíváme, přátelé, do zahraničí. Dáme si ukázku angličtiny. Anglického jazyka, chcete-li. A já tady mám proto připravené taky nějaké podklady, které už dávám rychle do stroje. Aby to potom nečekalo na mě, abych nebyl ten, kdo brzdí program, to bych strašně nerad. A už to tady mám připravené. Měly by se nám pomaličku objevovat děti, které právě tuhletu angličtinu v školce absolvují a zřejmě nám něco z té angličtiny předvedou. Nebo spíš přeříkají, možná zaspívají. Necháme se překvapit. Jsou to houbičky, samozřejmě.